levá, jedna C dlouhá, levá, dva hned levá, čtyři teč, 30 brzda, horizont, levá 6, 7, kužel, nese, povolí, dva, teč. Do kužel, pravá 5, 6, klouže. Levá 3 a pravá 5, 6, teč, 20, brzda, pravá 7, minus, C, teč, klouže. A pravá 6, 7, za kužel, šoto, klouže. 30. Brzda levá 7, kužel, 30. Pravá 1, 20, levá 1, brzda. Pravá 20, šoto, hned brzda, klouže, pravá 7, 8, C, kužel, klouže. Levá 4, dlouhá, hned levá 7, mez, kužel. Horizont pravá 4, dlouhá, teď. Do pravé 4, C, kužel, brzda, klouže, levá 6, utáhne, 8, mez. Do pravé 7, 8, kužel. 20. Levá 4, 5, C, teď a nadjeď pravá 5, C, za kužel, hop, hned brzda, brzda, retarder, zleva úzký. 30. Levá 4, 5, pravá 3, hned brzda, levá 6, 7, hladký, ostrá, kužel. Do levé 5, za sloup, klouže. A pravá 5, C, můstek, hned brzda, pravá 7. Na horizont popravu, volně, levá 6, kužel. Brzda, pravá 7, 8, kužel ven. Hned na dýk pravá 9, zabalík úzká. Levá 8, 9, zabalík 20. Popravu brzda. Levá 7, 8, za strom, teď. Pravá 1, C, značka, hop, levá 2. 10. Pravá 3, ven. Hned brzda, brzda, pravá 10, za kužel úzká. 20. Levá 1, C, pravá 1, C, středem. Hned brzda, brzda, levá 7, 8, za roh, klouže, stopa, kužel. A nadjeď. Pravá 7, 8, za kužel, teď klouže. Hned levá 4, full 60. Horizont full 20. Levá 1, C, pravá 1, C, probrzdí keř. Hned levá 6, 7, kužel. 60, nadjeď, pravá 6, 7, kužel, nese. 40 horizont, pravá 6, kužel, klouže, 40 po levu, brzda, nadjeď, pravá 7, C, kužel, hází, nese, 40, levá 6, kužel, nese, 80, horizont po pravu pro brzdi a levá 6, klouže, hned levá 7, kužel, nese, a levá 3, teď, pravá 4, 5, kužel, hází, 40, levá jedna hází, 20, brzda, brzda, klouže, retardér zleva. A pravá 5, 6, hladká na horizont, full 20. Horizont středem, hop, hned horizont, levá 6, teď. 50 na 9. Pravá 6, za kužel, nese, 30. Brzda pravá 7, za kužel, nese, horizont, hop, nese, zavři. Cíl, levá 4, dobrý. Teď jsem se